zjistil jsem, že vlastně to, co by se běžně neozvalo, tak se najednou ozve, různý souzvuky a akordy. Tak jsem hledal a najednou koukám, že jsem 3 ráno. Tak jsem říkal, než to zapomeneš, tak jsem to rychle zapsal, aspoň kousíčky. A ráno jsem to nějak slapil, tak sklapa se jmenuje Regina, Regina, nikdy nevím, jestli Coeli nebo Celi, jak se to říká přesně. Někdo říká Coeli. Coeli. Coeli, že jo, Coeli. Mm-hmm.